Dudu Domdal, Dudu Karmínas, Dudu Billy s námi jest. Hybribná Miostská věž. Dudu tu i tam. Dudu piaščitý diván. Podružničí. Dudu byl i s námi jest. Dudu pupu ble blu blu. Hej, može to nářendě. Cokoliv by to nebylo, ta názva to nadmuchané naivné dogma. Spíš ne pičovina je charakteristická vlastnost člověka. Mluví se. Pozor na pičovinu. Seznam pičovin. Plastik. Všude plastik. Lež. Všude lež. Lásky i dělně práci mluví. Dudu to dodo, dudu to dede, dudu na vetu i je. A natura to co, to autentičná, bez proga, neustále se řeči vesnějoucá ponovně. I záměrně. Otobrak dudu by značilo pusto określającí spusťovatelů pustké. Dudu nemožná lekce vážit.